Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Minule jsem se tu trochu rozmluvil o chystaném seriálu Fallout a jelikož rád teoretizuji a přemýšlím nad různými věcmi ve hrách či filmech, rozhodl jsem se natočit teoretické video o záhadném gůlím lovci odměn z tohoto seriálu. Nevíme o něm téměř nic, i když z traileru se dá pár zajímavostí vyčíst a na nich tuto teorii budu stavit. Jelikož máme ještě čas, než seriál vyjde, je možné, že se ještě párkrát zamyslím a přijdu i s nějakou další zajímavostí a pokud by byl zájem, mohl bych schrnout i jednotlivé díly první série. Je. Takže pokud se vám bude video líbit, tak kromě lajku můžete napsat do komentářů, zda byste stáli o shrnutí příběhu seriálu. Nyní už se pohodlně usaďte, protože právě začínáme. Začneme v našem světě. Herec Walton Goggins je skvělý, ale poměrně opomíjený a nedoceněný herec. Mně se vril do paměti svými rolemi v Tarantinových filmech jako bývalý voják konfederace Chris Mannix ve snímku Osm hrozných a nebo Billy Crash v nespoutaném Djangovi. Postavu, kterou bude v seriálu Fallout hrát, bude tedy stavět na těchto postavách a vtiskne jí i charakter postav legendárních herců Johna Vejna nebo Clinta Eastwooda. Teď mě tak napadá, věděli jste o tom, že jedna z postav, kterou hrál Eastwood, se jmenuje Frank Horrigan a podle ní byl pojmenován záporák druhého dílu? Pokud je toto první Fallout video, zkuste se podívat i na další videa o follow-tu v mém playlistu a možná se dozvíte pár zajímavých věcí. Nyní už zpět k našemu neznámému hrdinovi. Gulí lovec odměn, kterého v seriálu Volten stvární je stělesněnou rolí herce, který žil před velkou válkou. Jeho jméno bylo Cooper Howard a byl to slavný herec, který se proslavil mnoha westernovými snímky, v nichž obvykle hrál hlavní roli. Proto není divu, že se Voltek rozhodl tvář zbožňované celebrity využít pro propagaci svých produktů, které měly lidstvo ochránit před nukleární katastrofou. Nejednalo se o nic menšího než nám všem známé volty. Ty nejzajímavější jsem schrnul ve videu věnovaném těmto krytům, takže pokud jste ho ještě neviděli, nezapomeňte se mrknout. Cooper Howard se stal jednou z tváří Volteku a jako jejich mluvčí stal v reklamě před Voltem číslo 4. O jehož účelu zatím nevíme vůbec nic. Není známo, zda se ve Voltu odehrávaly nějaké experimenty jako ve většině ostatních a není ani známo, zda Volt 4 nebyl jen atrapa vytvořená pro účely reklamy. Předtím, než ho Voltek využil jako mluvčího, soustředil se Howard především na hlavní role úspěšných filmů jako The Man from the Dead Horse, Under the Covers nebo Gun. Další menší zajímavostí je, že v aktualizaci pro Fallout 76 má být pro propagaci přidána sada plagátů, která na jeho filmy bude odkazovat, ale zatím to není ani oficiálně potvrzené. Není známo, zda Howard věděl o tom, co Voltex potenciálnímu obyvateli Voltu chystá ale ze záběru je vidět, jak se během dopadu atomových bomb snaží dostat s malou dívkou do krytu. Přišel jsem z několika verzí příběhu a jsem zvědav, zda se alespoň v jednom případě trefím. Za propagaci bylo Cooperu Howardovi a jeho rodině přislíbeno místo v jednom z voltů, ale během evakuace se něco pokazilo, přístup jim byl odepřen a on i jeho rodina byli vystaveni žáru jedné z padlých raket. Další možností je to, že místo bylo otevřené jen pro jednoho a tak Howard zachránil svou dceru a obětoval se, když jí umožnil přístup do voltů a sám se vystavil zkáze. Ať už v prvním nebo v druhém případě se z něj stane 200 let starý gůl, který kráčí pustinou a loví své oběti. Koho a proč? To se zatím neví. Ale jelikož je sám a jeho dceru není dále možné spatřit, je možné, že nepřežila a tak se Gul mstí na obyvatelích Voltu nebo jejich tvůrcích. V jednom z těchto případů se jeho příběh spojí s obyvatelkou Voltu 33 jménem Lucy, hlavní postavou seriálu. Podobný příběh se odehrál ve čtvrtém díle Falloutu, když pracovník Volteku navštíví naši rodinu, aby potvrdil naši registraci do jednoho z Voltů. Během několika minut začnou dopadat bomby a během útěku do krytu je možné tohoto pracovníka zahlédnout, jak se neúspěšně snaží dostat do areálu. Tohoto to pracovníka lze potkat v jeho gůlí podobě o 200 let později. Jsem si jistý, že určitá inspirace příběhy herní série bude především pro skalní fandy patrná. A já se sice bojím, aby to tvůrci s inspirací nepřehnali a snažili se vytvořit originální lore, ale věřím, že drobná pomrknutí směrem ke hrám nebudou úplně na škodu. Toto bylo mé krátké teoretické zamyšlení o jedné z hlavních postav chystaného seriálu Fallout. Doufám, že se vám video líbilo a že se na seriál těšíte. Já jsem osobně velmi zvědavý, jaký bude výsledek, protože Ghoul bude jedna z nejzajímavějších postav celého seriálu. Pokud se vám video líbilo a chcete mou tvorbu podpořit, tak nezapomeňte dát like, odběr, zapnout si upozornění pro nová videa a případně napsat i komentář a video sdílet. Pokud máte zájem o další zajímavosti a příběhy ze světa Fallout, mrkněte i na má starší videa, která se vám objeví někde v rohu obrazovky. Postupně přidávám Loro z Fallout her a budu moc rád, když budete mít zájem se o postapokalyptickém světě dozvědět něco víc. Všem vám moc děkuji a budu se těšit u dalších videí. Naschledanou.